Ano, ano. Počkej. Ano, super. Pojď. Paráda, hoši, tak co? No, Konstantin? už to, jo, počkej. Neslyším to. 3, 2, 1, Jo. teď. Natáčíte to lidi, jo. Čau, Kiara na majku, Ty vole. vítej na mojí show. Když vítnem na stage a Ty ahoj, vole. tak se přežene bouře. Vzal jsem celou partu, tak tu nestu jak sloup. Já tě nenechám doma sedět, ne, to ti neprojde. Tak to Je jede. lepší, když jsme spolu, Ten to jede, než hoš. i když si z dálky řece by Ty si vole. nechal ujít tuhle tu fajn pár. Stihneme všechno, nenecháme Ty vole, čas co jen dělá, tak kámo? běžet, tady nic není dělá? nemožné. to je? Díky a světě, zvu tě k nám, nezůstávej doma sám. Díkáme do našeho světa. Ok, stačí, už Jo. můžeš. Dobrý. Hezky jsi to zandal. Tak to je konec, lidi. Nic. Ale dobrý. Tak to,